Čeští investoři mají v oblibě dividendové akcie. Jedna z nich míří na burzu. V akciové společnosti E4U, tedy Energy for You, spravujeme a provozujeme dlouhodobé výrobny obnovitelných zdrojů energie. Historicky se jedná o fotovoltaické elektrárny. Budoucnost spatřujeme především na trhu s teplem a ve výrobnách tepelné energie, solární tepelné energie. Vy máte velmi smělý plán, již letos byste chtěli vyplácet dividendu. Z čeho ji vyplatíte? Celková nominální hodnota akcí společnosti Energy for You je 240 milionů korun, přičemž toto je první otevření se externím akcionářům a probíhá veřejná nabídka akcí mimo burzovní v tuto chvíli, kde je nabízeno až 49% společnosti, tedy objem v nominální hodnotě až 120 milionů korun pro akcionáře, kteří se dnes rozhodnou pro nákup. Mimo burzovní nabízíme diskont 20%, to znamená, že cena jedné akcie je 80 korun a starý nerozdělený zisk, který společnost má dnes v účetnictví, je více než 13 korun na jednu akci. To znamená, že do dneška vlastně nedošlo nikdy historicky k výplatě zisku akcionářů. Jak bude vysoký dividendový výnos v následujících letech? Tak určitě v letošním roce jako představenstvo navrhneme výplatu dividendy odpovídající 7% nákupní hodnoty akcie. V následujícím roce si myslím, že toto zopakujeme a dlouhodobě je naše vize, že výnos by se měl pohybovat směrem k 8% současné nákupní ceny akcie. Jaká je vaše vize do dalších let? Zcela určitě chceme developovat, provozovat a spravovat výrobny založené na výrobě tepelné energie ze slunečního záření. Je to technologie, která v České republice se doposud příliš nerozšířila. Je to technologie, která je zcela životaschopná na zcela konkurenčním trhu, bez jakýchkoliv státních dotací, bez jakýchkoliv subvencí, bez jakékoliv státní podpory. Je to naše vize, že další projekty, které budou financovány z části navyšováním základního kapitálu, půjdou tímto směrem.